Technické přestávce znovu pokračujeme a nyní se mnou ve studiu sedí Jitka Kmentová, ředitelka Gymnázia na Zatlance. Dobrý den. Dobrý den. Gymnázium na Zatlance sídlí na pražském Smíchově. Paní profesorko, já se vás na začátek ptám, jestli vaše gymnázium je všeobecné nebo má nějaké zaměření. Gymnázium na Zatlance je všeobecné gymnázium, čtyřleté, nemáme víceleté gymnázium a naše takové jako vnitřní zaměření je hodně na živé jazyky a v ALTu potom na osobnostní rozvoj a další věci. Zmínila jste ALT, to znamená, že tedy na vašem gymnáziu, kromě toho tradičního klasického studijního programu, funguje i posledních pár let i studijní program ALT. Mm-hmm. O co se jedná? Je to takový náš pokus vlastně přinést do gymnaziálního vzdělání nějaký nový pohled. Snažíme se v ALTu přinést nové prvky v tom, že spojujeme některé předměty do bloků a klademe velký důraz na souvislosti mezi jednotlivými jevy a poznatky. Další věc, na kterou se tam zaměřujeme, je osobnostní výchova. Je to náš důraz kladený na rozvoj osobnosti a jisté vlastně dovednosti postarat se sám o sebe a udělat si pořádek ve svém životě. Další změny se tam potom týkají některých nových předmětů, jako je například expedice nebo dobrovolnictví a podobně. Takže od toho klasického gymnázia, které máme taky u nás ve škole v tom školním vzdělávacím programu objevovat a rozvíjet, se liší v tom, že vlastně přinášíme některé prvky, které jsou nové v českém gymnaziálním školství. Vycházíme ze zkušeností v zahraničí, trošku jsme se inspirovali třeba v přírodní škole, ale přinášíme tam svoje nové věci, které jsme si vymysleli. Je tam nějaký rozdíl třeba v hodnocení v tomto studijním programu? Mm-hmm. Tak asi je vám známo, že v současné době je takový trend, aby se školy učily používat formativní hodnocení, což my se ve škole obecně snažíme, ale je to takový běh na dlouhou trať. V ALTu jsme to nastavili trošku jinak, než tak, jak to známe zase z klasické výuky, kde jsou běžné známky 1 až 5 a vysvědčení. V ALTu máme to nastavené tak, že máme vždycky zkouškové období, které navazuje na blokovou výuku tematické vždycky období a to hodnocení se snaží využívat ty prvky formativního hodnocení, hodnotíme slovně a hodně vedeme studenty k tomu, aby dokázali i uplatňovat sebehodnocení. My tady máme během našeho rozhovoru otázky od diváků, kteří nás na YouTube sledují. Mm-hmm. První otázkou je, jaké jsou přijímací zkoušky na tento alternativní program ALT? Mm-hmm. Oba ty programy mají takovou společnou část, což je samozřejmě státní přijímací zkouška a potom náš školní test, který je nastavený tak, že studenti si můžou vybrat ze tří oborů, z kterého budou tu zkoušku skládat. A v ALTu je navíc ještě to, že studenti předkládají svoje portfolio osobní, kde se sami sebe vlastně představují, odpovídají na nějaké otázky a potom to portfolio obhajují u osobního pohovoru. Já jsem pár dní poté, co jsme v březnu byli všichni uvaleni do povinné karantény, delší tedy než 14 dní, trvalo to skoro 2 měsíce, slyšel právě pár dní potom 12. březnu, tuším, rozhovor na Radiožurnálu s odborníkem na školství Bobem Kartousem a ten právě chválil vaše gymnázium na Zatlance, že u vás ten přechod na distanční výuku byl velmi plynulý, operativní a že právě student nepoznal vůbec nic, kromě toho, že vedle něho nesedí ho spolužáci a nekouká na klasickou tabuli, ale do počítače. Tak, myslím, že tak úplně bez chyby to nebylo, jak jste to teď vylíčil. Ale jak to, proč se to takhle rychle povedlo? Já myslím, že to je proto, že tým našich učitelů už byl velmi zvyklý používat informační
technologie. Měli jsme už zavedené všechny to společné prostředí a tak dále a vyučující byli zvyklí používat classroomy, facebookovou komunikaci a podobně. Takže ti, kteří to ještě tolik neuměli, se mohli rychle naučit od těch ostatních. A toho jsem si velmi považovala, že spolupracovali mezi sebou a učili se vlastně navzájem. Proto se to taky povedlo tak rychle. Vysíláme pro deváťáky, kteří se v příštím roce budou hlásit na střední školu, tedy ještě v tomto školním roce. Pokud jsem student deváté třídy, nevím, jaké bych měl mít zaměření, co mě ještě baví, chtěl bych tedy spíše na to všeobecné gymnázium. I tady, podle čeho bych měl vybírat? Podle jakých kritérií? Co jsou ty hlavní kvality té školy? Já si myslím, že se snažíme studentům poskytovat kvalitní vzdělávání a zároveň takové to jako odborné, to znamená předávat informace, rozvíjet jejich dovednosti. Ale navíc myslím, že hodně pracujeme s myšlenkou rozvoje silných stránek studentů. A to jak VŠVP 1 v tom klasickém, tak i v ALTu, tam je to samozřejmě posíleno těmi předměty, ale hodně pracujeme na tom, aby studenti měli možnost třeba volit si různé věci, svoje zaměření, ale třeba i svoje osobní programy rozvoje. A myslím si, že u nás ve škole se taky hodně dbá na to, aby i studenti mohli participovat na tom, co se ve škole děje. U nás je velmi takový jako agilní studentský parlament, spolupracuje s učiteli i s vedením školy a velmi oceňuju na tom to, že studenti přicházejí z nápady, co třeba udělat trošku jinak a inspirují nás tomu, abychom to zvážili a realizovali to případně. Mluvíte o té aktivitě, iniciativě ze strany studentů. Do jakých mimoškolních aktivit se u vás jako student mohou zapojit? Myslím si, že těch aktivit je hodně, ale nejsou to takové masové věci, takže vždycky skupina studentů se chopí nějaké akce. Jednak u nás je divadelní soubor, studenti hodně pracují s filmem a dělají dokonce svůj filmový festival. Někteří hodně vlastně teď v současné době se pustilo studentů do středoškolské odborné činnosti a my se snažíme je v tom podporovat a v současné době připravujeme takový projekt, kterému říkáme vzdělávání mimo lavice a měl by podpořit ty studenty, kteří chtějí intenzivně pracovat na svém rozvoji a škola by jim prostřednictvím mentorů, které jim chceme poskytnout, mohla vlastně v tom podpořit. Tak na to se těším. Tak já držím palce. A jakým způsobem by se deváťák měl připravit na přijímací zkoušky na gymnázium a může třeba vaše střední škola nějak pomoct s těmi přijímacími zkouškami, s tou přípravou? Myslím si, že ta příprava by měla vycházet z rámcového vzdělávacího programu pro základní školy, protože to gro přijímacích zkoušek je z Cermatu. Ty naše testy spíš prověřují dovednosti přemýšlet, dávat si dohromady souvislosti a dívat se na ty otázky, které pokládáme globálně. Takže my čekáme, že se k nám hlásí studenti, kteří jsou přemýšliví, chtějí se učit a chtějí poznávat věci do hloubky. Tak to si myslím, že je spíš jako nastavení toho člověka už ze základní školy, že nějaká zvláštní příprava podle mého názoru není nějak významně potřebná. Co se týče naší pomoci studentům, tak my jako škola žádné zkoušky na nečisto nepořádáme, ale poskytujeme individuální konzultace. Budeme mít teď 1. prosince den otevřených dveří, který jsme připravili online a interaktivní, tak všechny zveme k účasti, pokud se chcete se Zatlankou seznámit. Potom si myslím, že důležité je uvědomit si, co vlastně v životě chci, ale to už jsme dneska na Schole Praganzi slyšeli mockrát. Myslím si, že to portfolio, které si studenti připravují do ALTu, jim v tom hodně pomáhá, že si vlastně i sami říkají, že si uvědomili věci, nad kterými se dřív vůbec nezamýšleli, když si to portfolio připravovali. Tak to si myslím, že je vlastně nejdůležitější v přípravě na střední školu. Tak to jsou krásná slova na závěr.
pokud mezi sledujícími máme už nějaké větší zájemce právě o gymnázium na Zatlance, slyšeli jsme, že tedy den otevřených dveří proběhne online 1. prosince. Ano. Takže vás všechny společně zveme. A já vám, paní ředitelko, ještě jednou děkuji, že jste k nám přišla a přeji hezký zbytek dne. Děkuji vám za pozvání, byla jsem tady ráda s vámi. Naschledanou. Děkujeme. Toto bylo Gymnázium na Zatlance a my za chvíli budeme pokračovat v dalším bloku s rozhovory s řediteli středních škol v Praze.